Dámy a pánové, vítám vás v svém prvním videu. V tomto díle si ukážeme žonglování. Ukážeme si žonglování s jedním míčkem, základní trik, všichni známe. Pak se dvouma míčkama. A počkejte. A nakonec se 3 míčkama. Tady jsou. Jak to? No, na nic se neptejte, až po videu. Základním trikem, který umí každý dítě, ve 3 letech, ve 2 letech, je tady to. To snad dokáže každý. Z jedný do druhý, sem. Jenomže to je fakt trapný a ten, kdo člověk prostě se chce pohnout dál, musí překročit na 2 míčky. 2 míčky už jsou obtížnější a člověk si to dělá takhle třeba. Takhle, koukejte. Hodíte a musíte si to přendat. Hodíte, přendáte. Hodíte, přendáte. A takhle se to pokračuje dál. A pak najednou spadlo to na zem. A člověk bude brečet. Nebude to fungovat. Proto člověk se ale vzdávat nesmí. Takže teď mám názorná ukázka. Takhle se to hodí přes nohu a jde dál. Tak je, upadlo mi to. Takhle třeba hned u sebe, že to vypadá, jako kdybyste házeli 2 míčky v jedné ruce, to vám ukážu za chvíli. Pak to třeba takhle uděláte, že to dáte daleko od sebe, což mi moc nejde. A člověk tím pokročí 2 míčky do jedné ruky. Názorně dívejte. Názorná ukázka. Vy v době, v tomhle videu je taky pár triků jako setrvačnost. Setrvačnost to je fyzická stránka, ale to ne. Hodíte, v půlce to bude takhle padat. Mezi tím, jak bude v půlce už nahoře a bude začít padat dolů, tak vy musíte hodit další a mezi tím ho takhle chytnout. Tak. A někdo to... Ticho! Kdo je? Jsme zpátky, takže takhle názorná ukázka. A ve druhé ruce člověk si pak myslí, že i tohle je trapný, proto jde místo 1 do 2, ale se 3 míčkama. Můj nejlepší trik je tady ten, že dáte 2 a pak najednou dáte na 3 takhle. Mně se jednou povedlo to, že to dá takhle přes nohu takhle a jedete. Tak je. Jeden nepovedlo. Další trik je takovejhle. 1, 2. Sakryš. To může stačit, ne už. 1, 2. Já se vypínám. 1, 2. A teď tady to. 1, 2, 3. A teď souhrn všech triků. Souhrn. Konec!